Vydám se u dalšího výkladu, milí líbíci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Je to nějaká cesta. Pro vás je to taková cesta o tom, co chcete. Na té cestě si máte něco uvědomit, jakým životním směrem se vydáte, co je pro vás důležitý, co hraje váš prospěch, co vás táhne dolů. Je to spíš taková jakoby vaše vnitřní cesta. Jo? Ne, že sednete do auta nebo do autobusu, někam daleko odcestujete, ale spíš je to taková vnitřní cesta. Taková vaše vnitřná cesta. Cesta vašeho nitra, cesta vašeho já. Až takhle to jakoby nacituju Skyet. Což u vás je taková zvláštní kombinace. Neměli byste pro svoji píchu někteří z vás si neříkat o pomoc. Na této jakoby vnitřní jakoby cestě, co je pro vás jakoby důležitý, by někteří z vás máte takový tendenci věci jakoby docela přeskakovat. No je to taky tím, že je toho na vás moc. Někteří se ale vybíjají to, co je pohodlnější pro ně řešit, nebo co potřebuji řešit ve svůj nějaký prospěch. Každý to tam máte jako trošku jinak, jo? Takže to berete v potaz. A tady je odpuštění. Pořád máte jakoby pocit měli byste něco někomu odpustit, nebo někdo on vám odpustit. Ale spíš vy jemu. Jo? Měli byste odpustit. Na té vnitřní, jakoby vnitřní cestě byste měli něco odpustit. Ano, ono je toho na vás strašně jakoby moc. Máte pocit, že už nechcete slyšet, nechcete vidět. A někteří tím, že nechcete vidět a slyšet, tak více upínáte na nějakou tu cestu. Do cesta, co se týká jenom vás samotných, k ničemu. A teď je, kam směřuje vaše cesta. Neměli byste být, ano, dáváte, někdo z vás do toho dává jakoby až moc velkou razantnost, ano, nevidí, neslyší, nechce. Ale aby se ten člověk nadíval, že, a já to stejně řeknu, že tam nic nebude. Takový pozán, jako si ten člověk co popřeje. No. Přitom, kdybyste došli k tomu, že tam bude to odpuštění, tak vám se uleví. Dá vám tam nová energie, dá vám tam nový nápady, nový nadšení. Pro někoho to můžou být nový vize. Až vize. Páni. A jo, to je hezký. Jo, to je super. Ta energie se mi. Líbí se mi ta energie. To je superová energie, taková. Superová. Neměli byste fakt ale bát se, že já vím, že máte toho moc, nechcete slyšet a vidět. Proto potom máte takovou tendenci neříkat si o pomoc, tiše prostě typět, jako byste se za něco museli meskat, sebebičování, podceňování. Někdo z vás tam má teda jakoby děsný sklony takovému vnitřnímu sadomachismu.
Ale vůči sobě. Někdo má pocit, že ho jeho okolí vůbec absolutně neslyší, nevnímá a nebe takovýho, jaký je. A u někoho z vás je tam teda jakoby taková vnitřní zloba na to okolí. Moc velká jasnost, moc velká dominance, všechno najednou má pocit, že to, co vybudoval, musí najednou prostě úplně zničit, přerušit, přitáhat všechny pouta a prostě odejít. Ale to je informace pro jednoho z vás. Mě by zajímalo teda, kam ten člověk chce vůbec odejít, jako do jiný záživý budoucnosti. Když přemýšlí takhle, no tak to potěš Vojtěšku. No dobrý, tak jo. Jdeme dál. Jo, chápu, že je toho na vás moc, ale opravdu nepadejte do toho takového tak pojďte všichni do mě, tak mi všichni vynadejte, tak muchy sněste si mě pomalu. Vy potřebujete i odpustit sami sobě, potřebujete celkově nějaký tam propuštění nějakých věcí, co se nevyřešily úplně, něco tam nedoběhlo, něco tam stále ve vás probíhá, nějaká emoce. Potřebovali byste se zrelaxovat, potřebovali byste relax jako... Jak to mám říct slušně hezky? Jako sůl. A udělat si na to ten čas. Čas vás opravdu tíží, jste opravdu hodně vytížení, jakoby jo. Ještě jeden z vás tam teda trošku hledá práci, no, ale práce bude. Ale tam, kde ji hledáte, tak tam zkuste změnit trošku, říkají karty, trošku změníte okruh, na který se zaměřujete. Tak. Pak je tady jiná osoba, která se před váma jakoby uzavírá. Uzavírá se a tvrdí a bude vám tvrdit, že toho má moc, že je taková pilná včelička a aby to se před váma jakoby uzavírá, jo, nechce řešit tohleto, co tady řešíte vy. Ale pro vás je to taky klíčové, byste se posunuli dál. Já tomu člověku nechci nějak šahat do svědomí, že by nebyl nějak plný, jako jo, ale nemá toho zase tak moc na práci, jak vám to osoba tvrdí. To je asi tak jediné, co se mi trošku nelíbí. Trošku má sklony přehánět, všechno zdramatizovat, všechno strašně nafukovat, všechno zveličovat, ale až do extrému. No. A myslí si, že mu to lidi žerou. Jenomže jak to přepískne, tak tím mu to víc ty lidi ale nežerou, že jo. Protože to bije do očí. A tomu člověku to nevysvětlíte. Ne, ten člověk si jede svoje. Ne. Vás to i mezí, že teda ta osoba se před váma bude ještě víc a víc jakoby uzavírat. No, že byste té osobě prakticky, byste té osobě neublížili. Ta osoba nemá. Vy si myslíte, že ta osoba opravdu nemá právo se k vám takhle chovat a takhle s váma jednat a najednou se uzavřít a dělat, že neexistuje. To už do určitý míry jistě máte pravdu. Nemělo by se ta osoba takhle k vám chovat. Ale té osobě je to tak nějak jako momentálně jedno. A u někoho to může být jakoby i
otec, jo. Pro někoho to může být, jakoby, že i otec se před vámi uzavírá a různé věci, spojící, jakoby související i s vaším otcem. Ale myslím si, že to je informace, co se týče otce, ani pro čtvrtku z vás. Přesto to mám říct, protože mám to v kartách, takže se omlouvám, že někomu řeknu tohle, někomu řeknu tohleto, prostě, ale tak mi to chodí prostě v kartách a já doufám, že si v tom najdete to svoje, to, co k vám se má dostat, se k vám prostě dostane. Akorát opravdu se neberte jakoby oběť jenom proto, že tak vy jste tady něco vykonali pro tu osobu, OK, já vám to neberu. Byl to hezký čin. Stálo vás to strašně velký úsilí, i aby ta osoba byla tam, kde je. A teď najednou máte pocit, jako že si ta osoba toho neváží, že to pro tu osobu vůbec nic neznamená, ale uvidíte. Jak se tady k tomu ta osoba prostě postaví, uvidíte časem. Neříkám vám, že tady ten týden se hned k tomu nějakým způsobem postaví. Právě že ne, že právě bude trucovat. A bude se před váma tak podivně uzavírat. A já se nedivím, že vám to vadí. Vyvolává to potom takový zvláštní smutný a nálady takový, jako jo. Ale není všem dům konec a nestrácejte jako prostě hlavu, jako prostě hlavně to odpuštění tady. Tady s tím odpuštěním taky budete pracovat. Jo. To vás taky jako by táhne těch i depresí, jo. I vás to nutí, jakoby i s touto osobou víc komunikovat a ono vám to nejde, protože tady je odpustit. To odpuštění. Když se tady toho zbavíte, tak tady se to nějakým, věřte. Věřte tomu, že tady se to nějakým způsobem díky tomuhle, co jakoby přeskakujete, někteří z vás to odpuštění, a to už jsem vám tady říkal, že máte takovýhle jako prostě tendence, tak ono se vám strašně uleví. A už nebudete mít pocit, že jste nějaký oběti, že jste se pro něco zase obětovali. Buď jste to dělali a chtěli jste, anebo jste to neměli dělat. No, já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.